Lidi, vítám vás u nového videa. V dnešním videu hraju Fight Race. Se si všimnete, já už někde jsem tady. Tam právě, teďka počkat. Jinak se tady nedá vůbec vidět, samozřejmě. Jak můžu jíst tenhle device, když ve skutečnosti prahnu po ovládnutí světa? Hele, pane Kropsi, vaše kraví hambáče jsou úžasné. Ano, díky mému tajnému receptu moje hambáče ovládnou svět. Co? Dostal jsem nápad, nemůžu uvěřit, že mě to napadlo. Nejlepší nápad, co jsem kdy měl. Napřed ukradnu tajný recept na ten sendvič, pak ovládnu tu restauraci, pak ovládnu tohle město. Ano, a pak ovládnu svět. Zase jíte, proč beru sama, protože tady je auto jít, ale to neřeď. To prostě si to beru sama. A tady tenhle mizerný kyblík bude odteď ta nejlepší zástěrka mého tajného velitelství. No. Já myslela, že je to naše. Proč ne? Přece to nebudeme dělat příštích 25 No. let. Jdeme na to. Ach jo. Vyšší částky chci vidět vyšší částky. Můžu se otevřít zase. No 10 to bude. Ten nejnižší bude dávat. A obsi si tajným receptem na krávího hambáče přiměla káven, aby začala šplouchat na maják. 6, 8, 8. Planktone, mohl bych tě naučit, co dělat, aby ti to pomohlo v té No. situaci. Já už vím, co dělat, aby mi to pomohlo v té mé situaci. No. Aby své mladého psychiatra bych nikdy nenašel tyhle kaleniny staré díly. Naši dík, doktore, že přijde poštou. Asi bys měl zdrhat. No prostě Italii, pak je Japanese. Hele, můžeme se kouknout, co v tom je pan zkoušek. Je sushi nějaké a další je Mexiko. Já se chci podívat do Mexika. Mňa, Mexiko. Avocados from Mexico. Neřešte to. Tak počkat, já myslel, že jsme tě chtěli dát zase dohromady se starou Karen, ale ty jsi udělal novou Karen. Přesně tak. Postavil jsem ultimátní Karen, aby zničila starou Karen a získala mi ten tajný recept. Počkat, ale co zátěží bikin? Na zátiší bikin já kašlu. Následuj tu bitevní stanici. Mňam. Rád bych ti představil novou Karen. Tak jo, no prostě masakr. Okay. Abych tě ukončila. Mám rád pořádnou řešku. Samozřejmě z bezpečné vzdálenosti. Půjdeš k zemi, stará Karen. Ty se taky. Že mi nějaký takový popcorn vůbec stačí. Ne, co děláte? Je to přeci logické, když si novou Karen udělala celou z dílu staré Karen. Všechny jsme Karen. Ty nejsilnější než
No, tak asi tak nějak. Prostě je tady furt jíst a tak se prostě skutálíte na Motor Race. Chce se trochu skutávat. No prostě asi tak nějak. Dneska je ráno. Míň, jak se týje mám na rozky. OK. Ty jsi to způsobil. Super. No. O, guli, rám sam, guli, rám sam. Ne. Vyhali. Auto jít. Počkat, já nevidím. No proto. Už se přiblížíme. Aha. No. Protože jsem hňup. Počkat, ale takový, já jsem zlato. Hňup jsem já, hňup jsem já. Nechci trápit se tím, nechci víc, nikdo jsem. Jsem jen zlý, prázdný a hloupý a sám rád ruky koupím. Hňup jsem já, hňup jsem já. Čau, Hňupe. Díky za tenhle nový přídavek. Ahoj. Tak jo. Poznám, kdy jsem prohrál. Jen mi dopřeji důstojnost pásy přes oči. Jejda. Momentíček. To je lepší. No tak na co čekáš? Do toho. Tak už neznič. S radostí. Do krevety. Honem telefoně. Nehoní. Proč? Čít s těmi selháními bude pro něj horší než smrt. Navíc, tady už pro nás nic není. Teď, když je naše bitevní stanice dokončena. Tak dámy, kterou polokouli napadneme jako první. Koho to zajímá? Dokud budu moc dělat pás. Zvláštní. Nečekal jsem, že smrt bude tak větrná. Kámošky, proč jste zasáhli? Já
Sugar Denča. No prostě Sugar Denča tady je. Nic jiného bych ani řekla, než je Sugar Denča. No prostě podporná Sugar Denča. Paní Rybová, jedete strašně rychle, nechcete zpomalit? Paní Rybová, tamhle je loď. Paní Rybová, loď. Paní Rybová, paní Rybová, loď. Paní Rybová. Počkat, co je tohle za místo? No, páni, to je vaše tajné velitelství. Vy jste super hrdinky. Jistě, že ne! Jo, je to jasný. Kde je jen relaxace, Gratuluji, no. kondenzace a troška stylu. Plaktore, No. pěnou vodu musíš ochutnat. Ach jo. Skvělá, Toho si nevšimej. Kde je Sugar Denča? Tak tady bude Sugar Den. Tady bude Sugar Dan, to je jedno. SpongeBobe, pomoz mi, tak podpoř mě! Tak kdyby si radši pomohl tady k tomu, jenom váží. Je to tvoje vina, že je s Karen monstrum. Sadím se, že si ji nikdy ani nebyl. To není pravda! SpongeBobe, udělej psychoanalýzu, musí to slyšet. Má mísa zpracovává komplexní rovnice a spatřil jsem nekonečného. Fajn, zhypnotizuju se sám. S Karen jsme se děsně milovali. Zdá se, že tahle várka nám je připravena k podávání veřejnosti, Karenko. Ochutnej, můj malý plaňkošku. Tak, jaké to je? Jako vařená je to dokonalé. Říkám Sugar Den. Říkám Sugar Dan. Já furt nevím, proč mám mluvit tu Sugar Denču. Že Sugar Dan. No, OK. Ale bych zapomněl, sehnal jsem ti novou počítačovou součástku. A tenhle upgrade si můžeš nainstalovat sama. Karen, vezmeš si mě? A to šelky. Ráda budu tvá počítačová žena. Oh, Karen, udělala si ze mě nejšťastnějšího klanonožce na... To je všecko? No, a tak jsme se s Karen vzali. Na mě. Jo, asi se dneska udělám tady ještě jeden kotou, ať ho vidíte. Pohádkového manželství. Pohádkového to tak. Chodíme s Karen na No. kávu 7krát týdně a pokaždé se stěžuje na tebe. Tak co si to dneska večer fakt stalo? Zrovna jsem všechny plamenometem vyhnal z kamarádského kyblíku. Karen, prosím, nedělej to! Nevíme, jaké to může mít následky! Na to kašlu. Ne! Čip empatie, ne! Prosím, vrať ho tam! Vyndej čip drzosti, ten nesnáším. A? Vybrala si svůj Do kože.